Takže já vás opět vítám v Bradavicích a tentokrát jsme v temném sklepení, nebo zatím jen ve sklepení chodbě a projdeme se tady přes tento obraz do toho reálného sklepení, kde přebývá pan Snape a zmizeloští studenti. Všiml jsem si jedné věci, když jsem teďka projížděl mapku, tak jsem zjistil, že se mi z nějakého důvodu neuložili některé věci, takže budu asi opatrnější a doporučuji to i vám, že já teď budu muset dodělávat Hagridovu chajdu a ještě něco. Jenom z toho důvodu, že se mi to prostě neuložilo. A normálně můžete dát tady uložit dobrodružství a můžete si hru kdykoliv uložit, takže já to budu muset dělat. Ale teď my budeme prohledávat toto sklepeníčko a pak i Snapeův kabinetík. Tady máme první obraz ducha, který vlastně skládáme. A tohle je pochopitelně krvavý baron. Vypodobněný tak, jak jsme ho viděli v prvním díle prolétat nad zmiozelským stolem. A měl by se tu tím pádem potom zjevit. Šup. A už je tady. Vypadá přátelsky, co myslíte? Teď mi bude celý den zima. Přesně tak. Když váma projde duch, tak je prostě kosa. Tak, teď budeme opravovat tady jedno brněníčko. Vidíte, tohle je jediné kouzlo, kterého reálně se projeví to, že máte větší sílu kouzel. Fakt. Tak, teď tady máme tady tuto plaketu, to jsou nějaké pamětní plakety studentů, něco takového. To vždycky můžete zapálit a prohlédnout si to. Akorát, že vám to bohužel nic neřekne, což je škoda. Mohly tam být taky nějaké fakty. Tak, tady najdeme asi... Jo, figuru šachovou, myslím, že teprve třetí, dvě byly ve sklepení chodby, která se mi mimochodem také neuložila. Takže já po průzkumu tohoto místa rovnou to udělám tak, abych to měl hotové, takže to hnedka uložím. Tak, tady musíme, pokud si dobře pamatuju, tady nějak napravit všechny ty brnění stejně do tady té jedné polohy. Ano. Neprocházejí mnou, to není příjemné totiž. Tak. Ještě jednou asi. Jo. A tady taky. A ještě některé. Tyhle už vypadají všechny v pořádku, ty brněníčka. Co ty? Taky. Jak jsme na tom bodově? 96%, no tak to už nám chybí jenom nějaká drobnost na začátku. Jinak mimochodem, víte proč je tady tahle chodbička? Protože tou se vchází do společenské místnosti s Miozou. Takový zajímavý detail, teda já předpokládám, že to tak je, protože jestli si dobře pamatuju, tak ve dvojce se vlastně dozvíte, že do té místnosti se vchází zdí. A nejspíše touhle zdí, tak tady je ještě ta poslední věc, která nám chybí. A asi budeme hotovi. Takže sklepeníčko máme hotové a my se teďka vypravíme k profesoru Snapeovi, ale já to budu prostě asi vždycky ukládat, protože pokud se teda může dít to, že já teď budu muset se po tomto díle vypravovat ještě na školní pozemky a dodělávat tam Hagridovu chajdelovku, ve které mi chybí 4%, a ještě k tomu budu muset udělat celou tu místnost s loďkami, tak, nebo teda tu loděnici, tak to taky není příjemné. Tady u pana Snape si můžeme ještě pořád stále trénovat na NKU, ale my to dělat nebudeme. Tady jenom myslím, že jde očarovat tyhle baňky. Počkej. Tady něco musí jít. Že by tu bylo fakt jenom to. Že by tu byly jenom tyhle baňečky a já nevěděl, co s nimi. No, když jsem to už předtím dělal. Znáte školní řád? Jo, já jsem na tebe nechtěl zamířit. Pokoušíte mou trpělivost, Potter. Běžte pryč. Nejdu nikde. Já chci tady začarovat na baněčky. No konečně, teď už jsem na to začaroval úplně všechno. A je to všechno tady, ano. Nebojte se, pane profesore, já už jdu pryč. Já jsem na vás vážně nechtěl zaútočit, i když byste si to zasloužili.
No, sklepení máme. A když vyrazíme nahoru, tak se dostaneme do místnosti, ve které jsme mnohokrát nebyli. Za kolegou Volofuturusem Unusem. Tady Pahýlem Googlem. A tady budeme moci upratovat, opravovat a tak dále. Tady opravíme tady tuhletu. Jak to říct? No, nechtěl jsem říct lampu, ale tohle vážně není lampa. To je sochu, prostě nějakou nádobu. Květináč, těžko říct, co to je. Tady nějaká žabička. A zmizela. Každopádně jsme dostali dost bodíků a teď si odneseme koště na tady tuhle stranu, protože tam budeme muset vytírat. Tady myslím, že dáme Wingardium Leviosa. Ano. A teď to tady vytřeme, tu podlahu. Aby tu nebyl bordel. Hej, prosím tě. To, že mi tady kecáš do toho, že pracuju, to mi zas tak nevadí. Ale když mi půjdeš šlapat po tom, co jsem já teďka vytřel, tak ti dám jako náš školník na gimplu. Tak. Další opravený květináček, tady zvedneme tyhle deštníčky ještě. Myslím, že můžeme rozbít tady tu skříň. Ale v klidu, Hermione, já to zase opravím, jo? Můžu? Tak, opraveno a ještě myslím tyhle noviny můžeme prohlédnout. Ale ne. Abych ti zase neřekl, abys šel do prdele. Tohle je Lenky. Jo, aha, to bylo Lenky. Jo, tak to byl asi Jinotaj tím pádem. Do tohohle se můžeme taky podívat? Ha, seznam studentů. Mrkneme se na to. No, nevím, k čemu mi to bylo, ale každopádně vstup na viadukt je fertich. A my se tím pádem můžeme podívat ještě tady venku na viadukt, kde... Mám pocit, se dá tady vylézt, ano. Taková skrytá blbůstka. Tam vidíme na Snapeův kabinet, asi. Bych řekl. Nemůžu uvěřit, že je Snape členem řádu. A zase přiletí Uršula, ona se tady každém díle objeví a já ji ani jednou nechci. Tak, já chci slézt, ale ne vylézat. Tak, teďka musíme zapálit tady všechny ty louče ve vstupu na viadukt a budeme mít hotovou i tuhle část. Tak, výborně, toto trochu zabralo, ono jak tam je vždycky u toho nějaký další objekt, tak ona ta hra občas vás se snaží donutit zamířit na něco jiné, než byste reálně chtěli. Tak, výtečně. Teď nevím, jestli tam ty lampy, co vidíme u vstupu na to další nádvoří, na které se půjdeme podívat, k tomu patří. Ale myslím, že ne. Myslím, že ty už se řadí k tomu dalšímu nádvoří. A nebo možná ne, uvidíme, jdu tam. Tak. A jsme asi komplet. Výborně. Tak, tady jsme asi také hotovi, takže můžeme jít tady dál na tohle nádvoří. A tady ani popravdě moc nevím, kolik toho tady chybí. Dobré je, že si tady můžu já zrovna skočit potom dál do té místnostky s loďkami. Jenom si to uložím teda. Tady můžete samozřejmě hrát hru Řachavého Petra, která bude součástí nějakého videa, ve kterém vám ukážu bradavické hry. Zatím jsem se k němu nedostal, nebo respektive já jsem si všechny ty hry splnil a právě proto jsem to ještě nenatočil, protože jsem to dělal mimo natáčení a tím pádem se mi ještě pořád nechtělo. Tak, tady vidím rovnou tyto dvě lampičky, které můžeme zapálit. Tak šup. Tak je to. A...
pokud vím, tak musíme vylézt ještě i nahoru úplně, což je škoda, protože já jsem tam jednu věc vynechal a to jsou takové stopy, které se tam objevily po drakovi, nebo uvidíte sami, co myslím. Ale ještě tady můžeme, jak vidíte, zase najít tady ty znaky bradavické školy, na které potom budeme umístěvat lavičky, jako už jsme to dělali na, na tom hlavním nádvoří. Nic složitého samozřejmě. Tak. Tady opět, tady opravíme další tenhle, chtěl jsem říct chrlič, ale on to není úplně chrlič, je to socha prostě nějaká. Tak šup. No poslední ještě nám chybí, no. Vidím, že Reparo mi jde pořád stejně už od začátku hry. Tak, máme všechny čtyři. A teď ještě musíme vyšplhat nahoru, protože jak říkám, jsem jednu věc zapomněl drobnou. Ale já udělám to, že první nahážu ty lavičky tam, kde mají být. Protože aspoň budu vidět, jestli mám všechno hotové, když už budu nahoře. A nebo jestli se opravdu musím ještě vracet dolů. Bude to tím pádem jednodušší, abych tady náhodou zbytečně něco na vrchu nevynechal, nelezl dolů a pak zjistil, že to je zase nahoře ta věc, co mi chybí. Tak a já teda jdu umístit ty lavičky, což bude velmi rychlý proces, jednoduchý, krátký, nijak složitý. Tak šup, tady modrou lavku, šup a zelenou lavku. No, ta mi trochu utekla, beru ju ale, no, ona už tu ale není, víš? Příště určitě musím jít do prasinek, pojedeš tak? Máme hotovo a už musíme teda jenom vylézt nahoru, opět tady dáme menší ohňovou show, ježiš, to bylo bodíku. Jak říkám, tak ještě tady můžete vyhrát ty tchoříčky, které vidíte tady na pravé straně, jak tam hrají, a hnedka za něma stojí ještě jedna dívka a tu musíte porazit taky. Vlastně tchoříčci jsou jeden jediný tady z těch sportů nebo miniher, chcete-li, ve kterých můžete porazit všechny šampiony, jo? Jsou tady vlastně tchoříčci, řechavý Petr a šachy. Šachy nemají, myslím, že mrzimorského hráče, jakože toho mistra, nebo jak to říct. Myslím, že jsou, že u tchoříčku zase jsou jenom dva, tam ani nevím, jestli je to nějak rozdělené, nebo je to random. A tady jsou prostě všichni čtyři. A nachází se jeden tady, jeden se nachází na vstupním a jednom na nádraží s hodinami. A to určitě, jak jsem říkal, uvidíte v nějakém videu, ve kterém se podíváme čistě na bradavické sporty a hry, které si tu můžete vyzkoušet. Tudy se leze nahoru? Ano, výborně. Tak tady, doufám, že je to na této straně. Ano, to bude určitě tady. Ano, tady tohle. Ten trnoocasý drak mě málem dostal. Aspoň, že letos tu nejsou žádní draci. Teda, pokud nepočítám Umbridgeovou. Výbordelně. Teď, Harry Slave, můžeš lézt dolů. Takže toto nádvoří bychom měli mít teda taky kompletní. A říkal jsem si, že bychom mohli zkompletovat všechna nádvoří a vypravit se. Takže tady bychom měli být komplet, je to tak. A já si jdu zaběhnout do té loděnice a pak se společně ještě podíváme asi někam, protože
Tohle video se mi zdá ještě docela krátké, on je pravda, že některé ty epizody, když jsem je natáčel, tak mi přišly dlouhé, ale po sestříhání jsem zjistil, že jsou prostě daleko kratší, než jsem si myslel, že budou. Což mě mrzí. Ale s tím už bohužel teď nic neudělám, takže proto se pokusím, aby už tyto další díly byly alespoň nějak trochu delší. Ono jich přece jenom za stolik nebude, ta hra zas nemá až tolik obsahu, že byste u ní strávili 1000 hodin, jako to zas nebudem si nalhávat, že jo, ale rozhodně tady ten průchod si myslím, že stojí za to. Jako mě to strašně bavilo, když jsem to hrál poprvé a baví mě to i teď, takže já doufám, že vás taky. Tak, už jsem si teda doplnil, chtěl jsem říct si vzdělání, ale spíše bodíky. A měli bychom vyběhnout na nádvoří vstupní. A řekl jsem si, že další věc, která je poměrně blízko a kterou bychom mohli splnit rovnou, je nádvoří u učebny přeměňování. Tam budeme v cuku letu nebo v letu cuku. Nádvoří se samozřejmě nachází tady za portrétem Gifforda Abbotta. A my můžeme prohlížet tady tohleto místnost. Myslím, že když bychom šli potom dál, tak budeme asi v prvním patře. Co kdybychom ten úkol z astronomie asi ano. Společně? Nemůžeš jít s někým jiným? Takže já radši proběhnu tady dookola to nádvoří, ale mám pocit, že tu není nic takového, jakože co bych tu musel dělat někde mimo ten střed. Ale tady je učebna přeměňování, do které už jsme se kdysi podívali, ale nemůžeme tady dělat zhola nic, protože, jak už jsem říkal, já bych si to ani nedovolil u paní profesorky. A ani nevím, co je tady. Co pak je tady na této části? Aha, tohle je další nějaká část, takže to všechno, na to se podíváme až někdy dál. Teďka jdeme na tohle nádvoříčko. A tady určitě musíme tuhle tu kouli nějak očarovat. No, Wingardium Leviosa. Jo, Wingardium Leviosa stačilo. Tak, teď musíme samozřejmě zase přitáhnout hlavičky. Moje kouzla jsou silnější a přijde mě otravovat Uršula. Já mám radost, Uršulko, no. Aha, tak tohle zrovna, toto nádvoří možná je rychlejší, než jsem si myslel. No, uvidíme. Aha, tady je to jinak. Tady těch hlaviček vícero. Jo, takhle to tu je. Počkej, však jsem tu hlavičku dával sem. Nikoliv tam, kde skončila. Tady tuhle lavičku bych teď rád. Tak, pojď ke mně. A dáme tě sem. Co tu máme dál? Tady červenou nebelvírskou lavku. Šup. Hned máme tady při ruce. Tady máme zase, myslím, že zmiozelskou, kterou máme taktéž tady při ruce na této straně. Tak tohle máme daleko. S huflepůvskou. Pojď. Ty skončíš tady na druhé straně. Tak, výborně. A už jenom dvě? Ano. Ne, tři. O, tady je to takhle, to je cute. Na to jsem úplně zapomněl. To je boží, to udělá to zvíře ze znaku, to je boží. To je cute. Na to jsem úplně zapomněl. Doufám, že jsem trefil aspoň tu, co si stěžovala na mě. Tak, to už je jedno, když... No, počkej, pojď sem. Tak, dáme to zase sem. Máme další. Tentokrát hada z Miozelského. Potvoru jednu s liskou, i když hadi vlastně nejsou vůbec liscí. Tak, teďka máme tady modrou hnedka na ráně. A už si počkáme jenom na to, až se ukáže animace. Tady toto bych možná ani nepoznal, kdybych kolem toho šel. Že to je orol. To je taky takový docela zajímavý fakt, že vlastně sice kolej se jmenuje Havraspár, tedy že by vám to jako evokovalo, že ve znaku bude Havran, ale ono ne, on je to orel. Jak je to vyliskalo oba dva. Hermione, kdybys uhnula. Udělala by s tím prospěšnou službu mě i této škole. Protože my jsme odhalili všechny symboly na nádvoří a to je možná úplně všechno, co se po nás tady chce?
Nebo to tak není? Já teď nevím. V té místnosti. Ano, já vím, Uršulo. Já si jsem celkem vědomý, že v místnosti jsou zajímavé věci. A máme všechno. Ano, nádvoří učebny přeměňování je taktéž kompletní. Tak se mrkneme ještě tady někam. Tady jsou ještě... Tady je profesorka McGonagallová, tam se nemrkneme. Mrkneme se ještě do jedné chodby, to je myslím první patro, co tu je. A ještě je tu vstup na druhé patro asi. Ale tak jednu chodbu ještě asi zvládneme v tomto videu. Tak, nevím, jestli na této straně... Aha, to je na obě dvě strany se dá jít. Kam dojdeme sem? Aha, to směřuje ke knihovně. Jo, učebna bylinkářství tu je, no tak to je pohoda, tak to uděláme teď rovnou. To nebude problém. Učebna bylinkářství, nevím, jestli tu můžeme něco udělat, jo, tady asi zatáhneme. Tak, ano. To je ale pěkné. Jo, potřebovalo to tady trochu vyvětrat. Tak, tady myslím, že si můžeme prohlédnout to ďáblovo osidlo. Ďáblovo osidlo, tahle rostlina zabila Bouda z ministerstva. Bouda, on se jmenal Bode, ne? Spíš se tu přečetl. No, on to tak četl totiž asi v tom v audioknize, tak proto. Žaberník. Doufám, že už ho nikdy nebudu muset jíst. Žábry jsem měl jednou a bohatě mi to stačilo. Kolik jsme tohoto tímhle odhalili? 28%, tak zkusím ještě se mrknout tady. To se mi... tohle bude určitě moc zalet, no tak to je jasné. Ne, počkej, to bude takhle. Tady dáme první hlínu. Že ano. No tak. No a furt čekám, kdy to... Vedlo se, ono je tady taková divná animace tady, takže nevím, kdy se mi to povede trefit. Jo, teď by to mělo být. Přibývá to tam v tom? Yes. Tak, takže vezmeme konev a všechno to zalejeme. Zase hezky pěkně. Tak a máme jednu. No a teď budeme to samé ještě třikrát opakovat. Pak ještě určitě něco na těch chodbách najdeme. Tak a ještě tu poslední vepředu. Jestli se to povede. Výborně. Tak to by mohlo být všechno. Na této straně nevím. Jo, aha, už vím. Tam jsou mandragory. To je vtipný. Tak, a tady něco? Ne, tady už nic. Takže teď už bychom měli mít relativně hodně jako těch bodů stejně. To je boží, to si můžete nasadit, jo? A můžu tam teď jít? To je škoda, já jsem myslel, že tam budu moct teď jít. Nevadí. Tak jdeme zpátky. Nevím, jestli tady můžeme do těch rytířů nějak začarovat, nebo respektive do těch brnění, myslím si, že tady ne, ale tady určitě můžeme tohle zapálit a prohlédnout si. Protože to jsem nedělal. Ale běž, já chci tady na toto se podívat. Tak, tohle. A teď tady v těch zdech bude ukryté ještě něco. Ano, další tady tahle tabulka. Opět si ji můžu prohlédnout. Jak říkám, tady je prostě strašná škoda, že k tomu nedali nějaký prostě zase nějakou jednu blbou informaci. Jedna by úplně stačila. A tady určitě pod některým z těchto bude schovaná figura. Yes. Tady je šachovka. To by se možná mohli být i kompletní v této chodbě, co? Je to tak... Učebna bylinkářství je taky za námi.
Takže já myslím, že dneska jsme toho zvládli opravdu hodně. Já si hru mezi tím uložím. Já doufám, že jste si užili tenhle ten průběh touhle hrou. Trošku jsem se musel dneska zaběhnout zpátky tam, kde už jsem byl. A ještě budu muset navíc teďka mimo natáčení k Hagridově chýši neboli srubu. Když to takhle projedu, tak vidím, že už jsme na tom velmi dobře. 84%. Ten průzkum v Bradavicích je poměrně rychlý, protože některé ty části, za to máte někdy strašně moc bodů za nějakou úplnou hovadinu. Duchy musíme ještě najít. Evidentně jediný, koho máte objeveného od začátku, je právě skoro bezhlavý Nick. A letající tvory, to popravdě ani nevím, koho ještě můžeme najít, nebo teď si vybavuju jedno, co je, myslím, že v učebně obrany proti černé magii. Lenčiny věci vím o jedné, kde ju najít, další nevím. Balíčky Freda a George, ty dokonce možná vím oba, kde mi chybí. Co se týče soch kouzelnických šachů, to najdeme bez problému a pamětní desky taky. A úklid Bradavic, to je všechno tady to metení a tyto věci, takže to nám půjde docela dobře, myslím si, odhaduju to tak na další 3-4 části. No to každopádně uvidíme, já doufám, že jste si dnešní průzkum sklepení a pak hlavně nějakých těch dalších míst Bradavicích užili, protože sklepení ho tam bylo nejméně, i když jsem nejspíš tohle video podle toho pojmenoval. Teď už se s vámi loučíme a doufám, že se uvidíme u nějakého jiného dílu Harryho Pottera a Fénixova řádu nebo Potterovy hodinky. Magické sedmičky nebo prostě jakéhokoliv jiného videa na tomto kanálu.